Tato akce dnešní směřuje na vážení dodávek. Samozřejmě jsme touto 8 hodin, je čtvrt na 10 a už máme některé zátěky, včetně odvětvený přetíženého vozidla. Přetížené dodávky nebo přetížená komerční přeprava, to je obecný problém na našich silnicích. Vedle toho obecného nebezpečí, že to vozidlo je těžké, může dojít k technické závadě, tak v případě nouzového brzdění ta energie, než se zmaří, má jiné brzdné závadnosti, než vozidlo, které je správně naložené. A dalším negativním aspektem je, že významně poškozují komunikace, včetně tedy komunikací ve vlastnictví kraje, to jsou silnice druhé třídy. Dvoře tohoto dalšího oddělení máme postaveny váhy, máme tady vyrovnávací rohu, že tak, aby odpovídalo to měření technické normě. No a vozidla, motocykly a policejní auto v barevném zavedení jezdí po dálnici a po 60 letce směrem k technici a pomocnímu po osmičce a stavují vozidla, o kterých si domníváme, že je potřeba vypravit tuto kontrolu.